Už jste se někdy ocitli v situaci, kdy jste naprosto jasně cítili, že vám někdo závidí, ale nedokázali jste přesně říct proč? Žárlivost a závist jsou silné emoce, které často zůstávají skryty pod povrchem, ale přesto mohou nenápadně ovlivňovat vaše vztahy. Představte si, jak by se změnil váš život, kdybyste dokázali rozpoznat tyto skryté signály a jednat podle nich. V dnešním videu vám odhalíme 10 jasných známek toho, že vám někdo tajně závidí a žárlí na vás. Naučte se, jak tyto projevy identifikovat a jak s nimi efektivně pracovat, abyste ochránili své vztahy i vlastní duševní pohodu. Pokud chcete získat cenné informace a tipy, jak se vypořádat se závistí ostatních a posunout svůj život na vyšší úroveň, rozhodně zůstaňte s námi až do konce. A pokud ještě nejste součástí naší komunity, srdečně vás zveme, abyste se k nám přidali a přihlásili k odběru našeho kanálu. Nechcete přece propásnout žádné z našich poutavých a užitečných videí, která pro vás pravidelně připravujeme. Tak hotovo? Tak se pojďme ponořit do světa skrytých emocí a odhalit pravdu o závisti a žárlivosti. Pokud vám někdo závidí, často se vyhýbá uznání vašich úspěchů. Místo toho se snaží vaše úspěchy zlehčovat a zmenšovat jejich význam. Představte si, že jste dostali vytouženou pracovní nabídku nebo jste dosáhli osobního milníku. Závistivý člověk namísto, aby se upřímně radoval z vašeho úspěchu, pronese něco jako no to přece není nic výjimečného, to zvládne každý. Tímto způsobem se pokouší narušit vaše sebevědomí a sebedůvěru. Nemohou unést pomyšlení, že se díky svým úspěchům posouváte vpřed. Zatímco oni možná stagnují ve vlastním životě. Zlehčování vašich úspěchů je jasným signálem skryté závisti a neschopnosti přiznat vaše kvality. Závistivé osoby mají často nutkavou potřebu s vámi neustále soupeřit a předhánět se. Ať řeknete cokoliv, oni vždy přispěchají s ještě působivějším příběhem nebo se snaží své úspěchy zdůraznit na úkor těch vašich. Učíte se nový jazyk? Oni vám hned sdělí, že už plynně hovoří třemi dalšími jazyky. Tito lidé vás vnímají jako svého rivala, protože jinak by se cítili méně ceně. Nemohou snést, když někdo v jejich okolí vyniká, aniž by oni sami byli středem pozornosti. Toto věčné soutěžení a poměřování jasně demonstruje jejich žárlivost a potřebu být lepší než vy. Všimli jste si někdy, že určitý člověk prožívá skrytý triumf, když se vám něco nedaří nebo čelíte problémům? Je to neklamná známka intenzivní závisti. Závistiví lidé jen zřídka projeví empatii či podporu, když se potýkáte s nezdarem. Naopak, potají se radují z vašich potíží a možná to dají najevo i slovy typu no to se dalo čekat, že se to jednou stane. Jejich skrytá radost z vašich nezdarů prozrazuje, že vám nepřejí úspěch a v hloubi duše doufají, že selžete. Je to známka hluboce zakořeněné závisti a rivality vůči vám. Žárlivost se často projevuje i tím, že vás daná osoba začne výrazně napodobovat. Najednou kopíruje váš styl vyjadřování, způsob oblékání nebo dokonce i vaše zájmy a koníčky. I když napodobování může být formou uznání, u závistivých lidí jde často o pokus přivlastnit si vaši identitu. Vidí ve vás vzor, což je vnitřně frustruje, protože sami nejsou schopni rozvinout svou vlastní jedinečnou osobnost. Toto kopírování pro vás může být iritující, ale je to jasný projev toho, že vás vnímají jako hrozbu, ale zároveň i jako autoritu.
které se chtějí vyrovnat. Závist se někdy projevuje i pomluvami a šířením fám za vašimi zády. Žárlivé osoby hledají způsoby, jak vás v očích ostatních pošpinit a znevážit. Vymýšlejí si historky, překrucují vaše slova, jen aby vás ukázali v negativním světle. Tím, že o vás šíří pomluvy, se snaží snížit vaši reputaci a sami se prezentovat v lepším světle. Je to jasná ukázka toho, že vaše úspěchy a sebevědomí vnímají jako ohrožení vlastní pozice. Doufají, že ostatní o vás začnou smýšlet stejně negativně, jako smýšlejí oni sami. Závistivý člověk vám často odmítá poskytnout jakoukoliv podporu, kterou byste od přítele či kolegy očekávali. Bez ohledu na to, kolik úsilí vkládáte do své práce nebo jakých úspěchů dosahujete, tito lidé vás nepochválí ani neocení vaši snahu. I tváří v tvář vašim zjevným úspěchům zůstávají tiše nebo reagují jen velmi vlažně. Důvodem tohoto chování je jejich pocit, že jim svými úspěchy něco berete. Mají velké potíže smířit se s vaším úspěchem a přijmout ho. Absence podpory a uznání je jasným signálem jejich skryté závisti. Závist se často skrývá za pláštíkem manipulativních rad. Žárlivá osoba vám bude poskytovat zdánlivě dobře míněné tipy, které však mají za cíl brzdit váš rozvoj nebo vás znejistit. Možná vám naznačí, že vaše plány jsou nereálné, nebo vás bude odrazovat od zkoušení nových věcí. Takové rady mohou podkopávat vaši sebedůvěru a vyvolat pocit nedostatečnosti. Tento nenápadný pokus vás znevážit je dalším projevem skryté žárlivosti. Velmi zřetelným znakem závisti je potom neustále zpochybňování vašich schopností a znalostí. Závistivec se snaží nabourat vaši sebejistotu tím, že podceňuje vaše dovednosti a vytváří dojem, že nejste dostatečně kvalifikovaní. Na schůzkách vám může opakovaně klást kritické otázky nebo zpochybňovat vaše rozhodnutí. Cílem takového jednání je vzbudit ve vás pocit, že nejste ničím výjimečným a vaše schopnosti prostě nestačí. Zpochybňováním vašich kompetencí doufá, že začnete pochybovat sami o sobě a ztratíte své sebevědomí. Žárliví lidé se často uchylují k vyvolávání pocitů viny. Možná slýcháváte věty jako nikdy tu pro mě nejsi, nebo myslíš jen na sebe. Tato manipulativní taktika má za cíl vás ponížit a přimět, abyste méně investovali do sebe a svých úspěchů. Snahou vykreslit vás jako sobce chtějí zabránit tomu, abyste šli svou vlastní cestou. Využívají vaši empatii proti vám, protože vědí, že vám záleží na blahu ostatních a tím se vás pokoušejí ovládat. Dalším příznakem žárlivosti je neustálá snaha vtahovat vás do konfliktu. Závistivci mají tendenci vyvolávat rozbroje a zaplétají vás do situací, které by vám mohly uškodit. Mohou vás zatáhnout do pomluv nebo hádek, jen aby vám zkomplikovali život. Jejich cílem je narušit vaši sebedůvěru a vyvolat ve vás nejistotu. Vědí, že konflikty vás emocionálně vyčerpávají. Tím, že vás vtahují do sporů, doufají, že budete mít méně času a energie na dosahování vlastních cílů. Rozpoznání těchto varovných signálů vám může pomoci ochránit se před negativní energií a nastavit si zdravé hranice. Uvědomění si, že vám někdo závidí, sice může být bolestné, ale zároveň vám dává příležitost zaměřit se na pozitivní a podporující vztahy ve vašem životě. Děkujeme, že jste zůstali s námi až do konce.
a těšíme se na vás u dalšího videa.